Zdravím vás u dalšího tutoriálu, ve kterém si ukážeme, jak změnit admin flag u příkazu. To znamená, že například vykřičník respawn. Tento příkaz oživí nějakého hráče a obvykle asi vždy ho může použít admin. No ale každý příkaz, co může použít třeba jenom admin, má nějaký flag. Máme určité typy flagu. Ty zjistíme tak, že když přejdeme do addons, source mode, scripting, pak dále include a potom admin.inc. To otevřeme. A zde máme všechny adminské flagy. Toto označené slovo. Za tímto slovem se skrývá písmeno. Ale to nás nezajímá. Takže, tohle je admin flag. Když se například podíváme u příkazu vykřičník respawn, tak si můžeme všimnout, že my tady máme tuto větu. Tato věta se vždycky nachází v public on plugin start. Vždycky tuto větu najdete v tomto. Obvykle to bývá v horní části pluginu. Můžete si všimnout, že tady je začátek pluginu a hned tady už je to na začátku. Tak, máme teda tady větu, ve které si můžeme všimnout, že už je tady jeden použitý adminský flag. Když si na ní dvakrát kliknu, dám CTRL-C, přejdu se do tohoto souboru, dám CTRL-F, CTRL-V, najít další, tak si můžeme všimnout, že se to přesně shoduje i velikost písmen, což je důležité, s tímto. Takže, ale já jsem si třeba rozmyslel, že já chci nastavit vykřičník respawn těm, co mohou používat kick. Takže označím toto slovo, skopíruji, přejdu do svého pluginu s respawnem, dvakrát kliknu, nebo ručně označím a dám CTRL-V. Bacha na to, abyste nesmazali tuto mezeru, protože by při kompilaci pluginu se to nemuselo skompilovat, jenom díky tomu, že tady není mezera. A bacha na to, aby se tady neumazali tu čárku zatím. Pokud tam ta čárka nebyla, tak to, když to bude to pravda, tak pozděno ten text. Ale jsou dvě možnosti, kde se to může nacházet. Buď ve větě, která začíná rec admin cmd, která se nachází v on plugin start, a nebo to může být dále. Někde tady nastavené. Jak jednoduše rychle najít toto slovo? To tak, že když si všimneme, to všechny tyto slova začínají tímto. A vždycky je to stejné. Takže když dám, si to skopíruju, CTRL plus C, přejdu sem, dám CTRL F, CTRL V a najít další. Takže si můžete všimnout, že tady je to použité jednou a potom ještě dále tady v pluginu je to použité podruhé. No. Pak tam mám ještě další plugin, ve kterém je to pouze použité dále. Jakože v tom souboru. Takže jednoduše, já to nechci zbytečně složitě hledat, tak si dám teda CTRL plus F, tady si vložím ten svůj text a dm flag potržítko, dám najít další a hned vidím, ano, tohle to bylo nastavené na reservation, což je vlastně písmenem flag A, ale to nás nezajímá, to je jenom takové info menší, takže si můžeme všimnout, že pouze ti, co budou mít flag A, mohou použít tento padák a když se zkusím podívat dále, tak už
tak už nám to nic nenajde. Takže buď je to tady, dále v tom našem pluginu, a nebo je to na samém začátku v on plugin start a začíná to větou rec admin cmd. Takže poté stačí zkompilovat plugin a hodit ho na server. Pokud nevíte, jak kompilovat pluginy, mrkněte se na první video, ve kterém vysvětluji, jak plugin zkompilovat. Pokud nevíte, kde toto video je, stačí na mém kanálu jít do seznamu videí, tam kliknout na tvorbu pluginu a hned první video. To by bylo pro tento tutoriál vše a uvidíme se u dalšího tutoriálu.